Dobrý den, vítejte u tradičního letňanského týdeníku. Jaký byl minulý týden? Byl ve znamení sportu. Konal se pohár letňanských škol v atletice, kde naši žáci ze 3 základních škol mezi sebou soutěžili. A v čem? Ve skoku dalekém, chodu medicimbalem, ve sprintu anebo v delších tratích. Vrcholem pak byla štafeta. A kdo vyhrál? To není důležité. Důležité je, že se potkali žáci z našich 3 škol a užili si báječný den. Ve stejný den, jako se konaly školní atletické závody, zasedal náš výbor pro kulturu, volný čas, zdravotnictví a sociální záležitosti. Co řešil? Mimo jiné akci, kterou budeme pořádat příští neděli, 14. června na letňanském korzu. A na co se můžete těšit? Na nás zastupitele. Ukáže se, kdo je jaký kulinář. Příští týden však nebude jenom zábava, ale bude nás čekat prvé z důležitých setkání týkajících se aviátského sídliště. 10. června se v 18 hodin potkáme na radnici a budeme řešit, jak dál s pozemky, které jsme před 3 lety získali od CPI. Přijďte se podívat. Určitě to bude stát za to a je to důležité pro nás všechny z Letňan.